Čau, tak já už vítám u dalšího videa. Řekl jsem si, že bychom s těma receptama mohli zase trošku zabrousit do Asie. Měli už jsme tady smaženou rýži, měli jsme tady bumborambo, takže já jsem se rozhodl pro takovou thajskou klasiku, bude to pad thaj s kuřecím masem. Tak můžeme jít na to. No tak fajn, tak můžeme se teda vrhnout na ty nudle. Jako první se musíme trošku namočit, aby nám se jenom taky trochu změkly. Takže mám tady takhle klasický rýžový nudle, plochý na pad thaj. My jsou samozřejmě různý, různou tu tloušťku mají, 3 mm, 5 mm, můžete mít klidně silnější. Já jsem si vybral tady ty. Takže takhle do mísy, někam do hrnce se dáme trošku vlažní vody. Necháme je tam takhle trochu namočit. Oni lehce nabobtnají, chceme prostě, aby trošku změkly. Zase určitě ne, to nebudeme nějak vařit třeba v horké vodě, aby z toho byla úplná kejda, protože pak budeme samozřejmě dělat na té pánvi, takže tam se nám to hezky dodělá. Tak jo, tak ty nudle se nám namáčí a můžeme si připravit další věci. Mám ty takhle mungo klíčky, na takovýhle slabý plátky jsem se nakrájal taky kuřecí prsa. No, tam budeme dávat jarní cibulku, trošku chili, aby to mělo nějaký grády, protože jenom vaříme nějaký thajský jídlo, tamarindovou pastu, dále ještě takhle trochu pak rybí omáčky, citronovou šťávu a vajíčka. Jo, u těch jídel, které se takhle dělají strašně rychle na té pánvi, tak je důležité si všechno dobře připravit dopředu, takže tu jarní cibulku si přesekám takhle na větší kousky. Budeme asi stačit jenom tady ty zelené části. Můžeme to takhle bokem, můžeme tam asi nakrájet teda trošku takhle tady toho. Tak super, to bude na tu jednu porci stačit. Tak teďka tu chili papričku. Já chci, aby to mělo nějaký grády, takže ji asi nechám klidně s těma semínkama. Zase si to nakrájíme na jemný kolečka. Tak, se mi úplně neschoří pusa. Tak, dál do toho pad thaj patří určitě nějaký vajíčko. Tady si takhle rozbijeme bokem do misky dvě vajíčka. Mohli byste to klidně třeba rozbijet do té pánve, ale já myslím, že je lepší, když to udělá takhle bokem a trošku se rozkvedláte, protože se s tím pak něco líp pracuje. Takže jenom takhle nějakou vidličkou to trošku promícháme. To chceme mít všechno nachystání dopředu, aby jsme to pak do té pánve mohli jenom házet. No a teďka to nejdůležitější, čím se to pad thaj ochucuje. Je to tady to ovoce, respektive je to takový plod tamarindu. To ovoce je specificky tím, že má takovou hodně výraznou sladkokyselou chuť. Já tady mám teda pastu z toho udělanou. No, krásně to voní, trošku to připomíná třeba nějaký datle. Takže opravdu je to hodně výrazný. Dávajte si ještě pozor na to složení, samozřejmě chcete co největší obsah toho tamarindu. Když to ochutnáte, tak to ovoce je samo o sobě relativně hodně kyselý. Takže já tady takhle si dám do té misky trošku takhle té pasty. Jo, připomíná to takový hodně kyselý fík. Má něco podobného. Ještě se to nějak ochutíme. Vzhledem k tomu, že to je relativně hodně kyselý, tak tam můžeme dát taky trošku cukru. Kápneme si tam trochu rybí omáčky. Tak. Promícháme to, aby to nebylo tak hustý, tak to můžeme rozředit s kapkou vody. Takže ne moc, jenom trošku. Promícháme si to. Jo, sladkokyselá chuť, to je to, čeho chceme dosáhnout. To je přesně typická pro pad thaj. To je zhruba takhle. To chcete opravdu pořádně silnou, výraznou chuť. Kdybych si to nesnažil něčím nahrazovat, možná ještě trošku toho cukru, no protože jenom to ovoce samo o sobě opravdu jako dost kyselý. Takže takhle. Myslím si, že to bude už super. Takže bychom už měli mít teda všechno plus minus tak nějak připravený.
Samozřejmě to pad thai se dělá v základu třeba z tofu, případně z krevet, ale to maso si tam můžete dát víceméně jaký chcete. Já jsem zvolil kuřecí, mohli byste to dělat klidně z hovězího. Každopádně tohle z toho jsou teda nějaký, řekněme, základní věci, které tam do toho určitě patří. Fazolky, nebo ty mungo, teda klíčky, nějaký maso, trošku ty tamarindové pasty, nebo klidně teda z čerstvého tamarindu, vajíčko, jarní cibulka s trošku toho chili. Takže já myslím, že už můžeme jít pomalu na to, ty nudle se nám namočily, takže já jdu zahřát pánev. Tak ještě předtím, než se ale vrhneme na to pad thai, tak si připravíme poslední věc, která nám do toho chybí. Do toho jídla taky patří pár pražených arašídů, takže takhle mám tady vyloupaný už, nesolený. A my chceme, aby nám taky trošku pustili, trošku chuti, takže je potřebujeme zahřát. Takže takhle úplně na sucho si jich jenom pár necháme rychle opražit. Jo, ne moc dlouho, tím jak je to na sucho, tak to má tendenci poměrně rychle černat, takže bacha na to, chceme jenom, aby se nám to pěkně rozvonilo. No tak fajn, takže pánev už máme rozpálenou, ty oříšky už jsem si pěkně upražil, trošku jsem je rozmixoval, aby nebyly tak velký. Takže do pánve si můžeme dát trošku klasického nějakého slunečnicového oleje. Tak. Jako první tam můžeme dát to vajíčko. Tak jo, chceme ho smažit. Bez toho nebyla žádná omeleta. Tím vajíčkem se takhle vždycky začíná. Když ho takhle rozbít. Samozřejmě ideálně, pokud máte třeba sporák s tím hořákem, tak úplně ideální, když si do toho dáte wok a budete to dělat na to. Já mám takhle indukci, takže já si wok vzít nemůžu, ale myslím si, že ten výsledek bude taky dobrý. Jo, vesměs u většiny tady těch asijských jídel prostě platí, že to dělá opravdu rychle na nějakou vysokou teplotu. To je důležité mít všechno dopředu už přichystaný, už nic prostě zběsile nekrájet, už to jenom do té pánve házet. Tak to vajíčko si můžeme dát takhle bokem. Si tady dáme trošku kuřecího masa. Na tu jednu porci, myslím, že takhle je to akorát. Tak, můžeme to tím prohodit. Tím bajíčkem to chceme rychle orestovat. Aby se nám rozvonilo to chili, tak ho tam taky už můžeme přidat. A tam dám ještě asi kapku jenom oleje pod to maso. Tak. No, to je opravdu raz, dva už. Takže to jenom necháme opravdu rychle to maso orestovat. Tak fajn, tak to vajíčko s tím kuřetem, s tou chili papričkou už máme pěkně jako zarestovaný. Teďka tam už můžeme dát ty namočený nudle, trošku nám změkly a doděláme se na ty pánvy. No, takže takhle zhruba tu jednu porci. Mě nám ještě na tý pánovi samozřejmě změknou. Tak. Se to prohodíme. Tak, super. Ještě možná dáme tam všechny takhle. Připravíme už si tu tamarínovou omáčku, ta je nejdůležitější. No, takže takhle pěkně prohodíme. Necháme tam ty nudle ještě trošku změknout. Víte, že se tam nedává už pak jako žádná třeba sojová omáčka nebo rybí omáčka. Ten tamarind je tak strašně chuťově výrazný, že tam to vlastně celý dochutí sám. Dali jsme tam jenom trošku rybí omáčky k němu. A dal jsem teda ještě trošku pepře k tomu, kuřecímu masu. Tak, myslím, že je čas na ten tamarind. Takže to tam takhle dáme.
nám to krásně ochutí. Tak super. Prohodíme to. Tak. Ještě trošku možná. Přidáme si tam trošku ty jarní cibulky. Jo, takhle, aby na poslední chvíli vlastně, aby nám zůstala pěkně svěží, hezky křupavá. Tak, pár těch mungo fazolek. Ještě to spolu prohodíme. No tak fajn, tak jsme se to takhle prohodili. Ty nudle už nám krásně změkly. Já tam jenom na závěr dám teda trošku těch pražených arašíd. No, taky dám ještě pak trošku nahoru, jako takovou dekoraci. Vstupem přehnat. Připravil jsem si taky trošku koriandru čerstvýho, ten dám až nakonec. Víte, můžeš také přidat trošku šnitlíku, pažitky, jak chcete. Super, takže máme to hotový. Můžeme jít nandevat. To bylo opravdu hrozně jednoduchý. Strašně rychlý, bomba. No tak fajn. To jsme se takhle krásně naservírovali. Víte, že jsem tam teda ještě dal trošku toho čerstvého koriandru, pár těch bambusových výhonků, trošku toho chili a na ozdobu ještě pár těch rozdrcených arašídů. Takže bylo to opravdu strašně jednoduchý, chuťově to úplně skvělý, sladko-kyselý by to mělo být, ty nudle pěkně měkký, tak já doufám, že to taky zkusíte, no a přeju vám dobrou chuť.